Zdarec, Mike Godwin je tady, jedeme live na Twitchi, zároveň s tím záznam na YouTube. Zase jsem předělával studio. Já vím, já vím. Chtěl jsem HDMIčka na PCI Express přímo do slotu do mýho nového Mac Pro. Bohužel. A já jsem mi dal někam bokem teďka. Bohužel Elgato Cam Link Pro, který je taky do PCI Express slotu, a taky má 4 HDMI, ale 4K jenom 30 FPS se v Mac Pro nechytá. Neexistují ovladače. Každopádně tohle toto se chytá. To se chytá. To je výborný. A jak to funguje? Vy si na Blackmagicu nebo na kterýmkoliv obchodě, kde to budou mít, vyberete Decklink Quad HDMI Recorder. K tomu je potřeba, si stáhnout ze supportu aplikaci, která se jmenuje Desktop Video. Stáhnu pro Windowsy, stáhnu pro Linux, stáhnu pro Maca a můžu řešit potom ještě SDKčko a podobně. Nainstaluju, objeví se mi tyhle ty soubory. Uživatelský manuál, manuál pro nahrávání a když spustím samotný desktop video setup, uvidím jedna, dva, 3 a čtyři. Počítáno, pozor, počítáno zprava. Když to na tebe bude takhle zkoukat, zapíchlí do počítače, tady je ten PCI Express konektor, tady je zakončení na šroubek, tak počítáno z téhle strany. 1, 2, 3, 4 ne v obráceně. OK? A výhodou tady je, že si můžeš každý to zařízení pojmenovat. Toto je to první, úplně u kraje, úplně u konektoru PCI Expressu. Takže tohle nemám tam připojený nic, protože jsem si myslel, že to jde v obrácení, že to jde odtud. Jo? Další mám FX3 kameru. Ta je tady. OK. Další mám a 7.4, což je HandCheck, který, který aktuálně znamená, znamená strašný nepořádek. A tam je zrovna ten Camlink pro ihozený na stole. A další mám připojení PC. Předtím jsem měl PC připojený s Full HD, teď mě frčí na 4K. Uh, Quadlink, HDMI, videorekorder zvládá 4K a až 60 FPS. Absolutně žádný problém. OK, jeden problém tady je. Elgato Cam Link 4K, který mám v USBčku a který frčí s touhletou kamerou, může fungovat jako zdroj obrazu kdekoliv. Bohužel ovladače od Blackmagicu to neumožňují. Což je trošičku škoda, řekl bych. Takže když použiju tuhletu kameru a zviditelním ji tady na streamu, ve videu, nemůžu ji už použít nikde jinde. Doslova a do Je to trošičku nepříjemný, nevím proč s tímhle tím letím Blackmagicové nepočítali, ale prostě jakmile používáš jejich zařízení v jednom zdroji, tak máš smůlu. Už ho nepoužiješ nikde jinde, ale Elgato, ano, s Elgatom se teď můžu hodit na Discord a pořád mě pojede obraz. Ještě tady mám jednu důležitou věc, která mě trošičku zmátla, takže teď se nám bude hodně klonovat obraz. Teď to bude hodně nepříjemný. Přidání zdroje. Standardní Elgato. Pojďme semka. Vezmeme třeba tuhle tu kameru. Je normální běžný nahrávání zařízení pro záchyt obrazu. To znamená, zvolil bych zařízení pro záznam obrazu. Tuhle položku. se instalací deklinku vám přibyde zařízení Blackmagic. OK. A vy máte, pocem s tím, už potom na výběr svý pojmenovaný zařízení. Což je super, ale pro člověka, který je krapet nervózní z té prvotní instalace, to může být ze startu matoucí, protože si chceš přehodit ten zdroj, ten, který už tam máš hozený, a ona ti to prostě nenabídne potvora. On ti prostě řekne, mm, tady není žádný zdroj obrazu. A stejně tak se mě veškerý ty HDMIčka z uh, quad uh, HDMI rekordru neobjevily v Discordu. Objevuje se mi tam Elgato, objevuje se mi tam tahle ta kamera, kterou mám v handchecku. To je Aksun bez drát, ale neobjevuje se mi tam Blackmagic Decklink. Quad HDMI, videorekorder. Takže na jedné straně je to absolutně fantastické zařízení, na straně druhé chápete, proč jsem zůstal z jedné části u Elgata na USB -čku, a z druhé části jsem použil tři vstupy v rámci obs -ka. Je to proto, že vím, že tu hlavní kameru, tuhle tu hlavní kameru, potřebuji velmi často a nejčastěji. Ten zbytek používám hlavně při streamu a hlavně při nahrávání. Je tam ještě pár malých omezení, ale ve finále je to jediný PCI Express rozšíření, co se týká grabbingu HDMI, který vám bude fungovat s Macem. Pokud máte PC, máte vyhráno a běžte na rovinu, běžte rovnou do Camlink pro, pro pro PCI, PCI Express. Express. OK? To slova do písmene do toho pismenu. běžte, že to mnohem zajímavější, mnohem flexibilnější řešení, který umožňuje picture in picture a tak dále. Blackmagic tohle neumí, je tam spousta drobných rozdílů. A zrovna třeba ten picture in picture mě úplně netrápí, protože ho mám řešený, pravda, trošičku jinak a mám ho řešený velmi, velmi variabilně, ale přesto všechno si myslím, dáme pryč mikrofon, tak, Přesto všechno si myslím, že tady má Decklink Quad HDMI video recorder, co dohánět. Elgato přišlo ze super funkce má, ale nemyslí na úplně na Mac uživatele. Prostě proč? Pro ten svůj PCI Express Elgato Camlink Pro nemají Mac ovladače. Proč? Teď je to tak jednoduchý. De facto Elgato Camlink Pro jsou k sobě slepeny 4 Camlink 4K kde je problém? Ne, prostě oni je neudělají, protože PCI Express dneska už nikdo nepoužívá, ale já jsem si právě kvůli tomu koupil! Tomek Pro! <laughs> jo? Takže prostě toto vidím jako velkou chybu od Allegata a jediný východisko tady je tím pádem Black Magic Design. Doplnění teďka z přítomnosti. Pokud máte Mac Studio nebo třeba uh, Apple iMac, a podobně, tak budete muset použít Sonet PCI Express Enclosure. Ale bude to fungovat. Bude. Pokud vám video pomohlo i s nastavením obrazu v OBSku a podobně, jsem obrovský rád, takže odebrat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch si, čeknout mi coffee. Někdo ten Mac Pro s těma musí zamazat. A já to být nechci. Ne, dělám si srandu. Ježíši Kriste. <laughs> kdyby si to nevydělalo na sebe a kdybych já uh, to nepotřeboval k práci, tak si ten Mac Pro nikdy nekoupím. Nikdy. Já. Prostě bych zůstal u studia. Okay. To je všechno. To je absolutně všechno. Mějte se krásně. Čau, čau, čau.